Čau, tady Zdenda Čučo. Tak vás opět zdravím. Vyrazili jsme s Tomem a Saničkou, ale už jsou oblečený, takže vám nic neukážu. Takže na jejich kanále to uvidíte. Vyrazili jsme na Monínec, na odpoledno, na 4 hoďky. Hele, hele, už mává, je to dobrý. Ale jinak jsme normální a baví nás to, takže pohodička. Hele, sem jezdím jednou za rok. Takže nečekejte žádný zázraky, co udělám, to udělám, a co neudělám, to neudělám. A já jdu jezdit. No to mě tady jenom schodil teď. Hezky, mám to i tady s takovouhle akrobatickou vložkou. Jo, vidíte, jdeš krásně rovně, hele. Dopadáš tady někde. Ale Ančo, my si ty nášlapy fakt kupovat nebudem. Já ne, já jsem zkoušený, byla jsem modrá úplně. Nejsi to Na té lávce krásně skáču a do strany úplně. Pěkně to klouže. A v kolu. Nejedeš, jo? Proč? Hledáš stopu?
Skákalo to nějak do strany teď teda. No, nejsem žádný skokan. Tohle šutry. Ale vidět, že už končí léto, protože tady jsou normálně návaly s tím. Ale na konci je ten switchback doprava. No, tam je nějaká ta nová lajna doleva, tu dáme ještě potom. Jenom skok malej. A vpravo. Skákací laveta kládá a zatím je tady vlevo skákací kámen, jo, dropuje se. Ty vole! Zapichovačka. Mudřená vidlice, vole. Jo, aha, no tak to končím tady. Tyjo, tady nezatočím. To je pro Tomáše, to je takový z cirkusu kluk. Tady máš lajnu, Tome. Já nezatočil.
A jsme dole. No, ty vole, ale není to úplně jako příjemný, jako takhle na poprvý. Po takovýhle přípravě se vidím. 160. Co jsi si vzala, Tomáš? Chtěří na toč Anču na překážkách a na wallrideu. To vynáší to, kůček. No jo, musíš couvat. Jo, takhle, panáček. No, když to vyjedem do toho kopečka, tak jo. Tak já už jsem... jsem si říkal, co se zaiskřilo. Nejsem na kole vůbec. Ale rychlo jsme měli dobrou. Já myslím, že jsi tam nechal ráfek. Tady všechno. Dobrý, držej. Jo, ale... ten nebyl takhle šikmej. Bude potřebovat ráno z druhé strany, kontra. No dobré. Asi točím, viď? Jo. Jdem? Jo. A já, ty vole, jsem si chtěl prošlápnout nohy na druhou stranu a vzal jsem taky kámen.
takový podzimní ježdění tohle. Ty vole, já nemůžu šlapat v trailu. Dvakrát jsem tam nechal pina, to jsem si nedávno měnil. Kam to vede? Tady doprava máš nějaký pěkný drop. No jo, z Denda stojí pravej switch. Ty vole, mohl jsem to mít celý projetý. Tady máš pravo dropik, ale hele. Mě tady zastavil pravá, no. Já viděl tu skálu. Tak já viděl, že tam nějaká jiná, ale už tam je jednodušší. Ale na oči dobrý pro mě. Jdu na Klamzíka. Ale to nejtěžší úsek, ten jsem doma krásně projel. S tím musím se pochválit, no, když to nikde jiný neudělá. Pojď. Tady doleva, to je na tu kládu. A ale mě moc vyneslo do zatáčky. Máme cíl. Už se to dá jet svižnejc.